fotí, keď som si nemal kurva, šperky. Kurva, milimetr mu zostal. On nemá šperky na to, pane. Nemal som šperky, ale už ho šláham. Pozri sa. Je tam! Jo! Pekne, Joži. Poďte to ešte vyčistiť, dá určite dobre. Tak sa rozhodne. A bum. Dobre. To máš dať až keď ho naklikneš, ne? OK, poďme. Tak, kde je teraz? Já si počkám, až tam bude dobře buglej. Aha. Treba ho jebnout, asi se budím. Tak, tak. A jestli splozenci jsou furt ve stuně, to je dobré. Piča, nemůžem se k němu... Kokot, hej. Triko. Dobrou mi ho jebnout. Ale je buglej, takže... Je, je. Čas na požehnáňa. Ty pičo, ale krásně jde. Triko, vstávaj. Hej, já se tam nemůžu vůbec dostat. Ty pičo, jde pěkně. Už je veš. Nic moc, ty vole. Kdo vstává? Kouká, já střílím jenom. Já mu berem 6 tisíc. Chceš 6 tisíc? Vzali jste si doufám požehnání, vole. Ano. Jasné, že nie. Ale už jsem jedno aj tuto. A já? Jedno? Já už myslím 5, vole. Same? Otrápo. Otravu? Ano. Já ji nemůžu do něj vystřelit, ale. Čipa, otravuj. Už bude dole, ty skok. Ne, neotravuj, neotravuj. Otravuj. Je blíz. Už je dole? Není? Už je. Je dole. Teď už lehne. Matinka. Paráda. A celová truhla. Joži, trhaj. Ale ty požehrání, že? Co to je? Ten do něj. A zase. Hej, minus 12 tisíc, ty kokot, minus 12 tisíc. Však on to pecka to kritika, ti to vyprávám. Živý bůh. Dobre, môžeme, poďme. Už je otrávený, už je otrávený. Ty kokot. Ty buzerant. Kokot je panik. Dobrý. Je dole. Ty čekám. Musel sa mám to odtahat. Díky, díky. Napodobne. Kajte. Ideme ho buknúť? Joj, no choď. Ja mám silné telo, veža. Počkajte, ohňostroje. Ja nemám, kurva, dajte mi niekto. Nech sa páči. Chinese ohňostroja. Paráda. Zabome. No, ten už je náš. Hej, ho. Let's go. Padeo, magnetka a truhla. Ty šebrák. Ešte si je zapali pred tým. Ta šeba do tým daleko. Ide kúpať. Tak. 3, 2, 1, bum. No poď. No poď. Je tam náušnice krystalu duše. Rada. Do piče, ja se co, ale netízek.